Tú si compras el concepto, tú eres caro. Ajá. No proč já sáš jako? Aby ti pak mohli odvízt někam na záchytku? Až nebejš to? Tak vidíš to. Tak každý je jinak narozený, že jo? No, tak mi řekni, že ho máš taky a je to, no. Au. To je prčic. Co je za auto? Aha. To bych teda fakt nechtěl dvakrát na třikrát přestupovat. Do prčic práce, mě z toho... Já se z toho zblázním, to jsem minule mi to krásně šlo. Teďka prd. S tím prdítkem, no povídej dál. Poslouchám. Aha. Jsi měl problémy nějaké, ne? Asi. Ale já nevím, co jako. A proč jsem nechal? Měl jsem dát předržku a bylo by to, ne? Tak to je těžký, no. Nejseš jedinej určitě. Jo. Co pak si říkal, láska? Jsi mě na něco ptala, ale já jsem něco poslechal. Co jsi říkal? Co? Víš? Dobrý.